Mám vlastní merch, který je limitovaný za 10 000 odběratelů. Kusů není moc, tak nabijí na první odkaz v popisku videa. Dneska se zaruju Brawl Stars barvač, ať už druhý díl. Už jsme to teda jednou točili s Michalem. No a teďko teda budou podobné pravidla jak minulé. Trošičku teda poupravený, že si první vylosujeme random barvu a pak si musím vybrat brawla, který pod té barvě jako pasuje. Což znamená, že třeba příklad, Colt je třeba červená, ale když na něj mám třeba tenhle modrý skin, tak třeba tohle jako skin platí na modrou barvu. No a nejsem tady sám. Jsem tady s Michalem. Ty jsi taky dead, ty. A pak jsem tady s Pitavalem. Ahoj, ahoj. Jo, čau lidičky. No ale pokud se ti dnešní video bude líbit, tak se samozřejmě hodí like, tak je odběr se srdíčkem, tady ti jdou žádná další brozac videa, takže jo, jdeme na dnešní video. Takže už jsme tady, jdeme krásně do Brawl Stars a my teďko jdeme si vylosovat první barvu. Takže to teda jdeme vylosovat, takže teďko jdeme na to, doufám, že to bude nějaká jednoduchá barvička a zatím to vypadá na to, že to bude barva, OK, jo, tak je to teda barva černá. Tak jo, jsem zvědavý, co si vybereme za browery, tak co si myslíte, že bude černá barva v nejlepší kombičko? Jinak budeme dát ta browboli a hrajeme to ve třech, takže to bude docela složitější. Co byste si vybrali za browera? Edgar je takový víc černý, ale jako by to je takový, no to já nevím. Tady bych se spíš vzal, hej, doufám, že dneska nezmínu, jsem úplně. Kids tady se moc nehodí na blízko, čak jako to nevím. Jo, tady je tak malý výběr. A tady může být i Mortis, ale já s Mortise neumím. Tak jo, já zkusím Mortise, jo, vidíme, jaká to bude challenge pro mě. To nic není. To je právě strašně těžký. Teď už je to tak jako pravá challenge, prostě kámo, vážně, že musím mít stejnou barvu. A jakože s Grem, můžeš zkusit. Na tohle, jako. Šelina, není moc na blízko, jako by. Tam to není nic černýho. To není nic černýho. Tady nic tu není. Tak dej greje. Protože bych si koupil Max černou Black Panther. Dvě kvůlitele čeči, by si skupoval skin. To bych si to kudně koupil, jako mi to jedno, ale dobré. Dobré, máme vybraný brody, tohle vidíte kombičko. Víme si tohle kombo je v pohodě a jestli s ním teda vyhrajeme. Ok, jsme teda veře, jsem zdravý, jestli nebo jaký složitý lidi, nevím, jaký jste si brali teda ranky, jo. Ale jako tady tyhle lidi budou docela jako trošku jiný, jo. Počkej, já se krásně půjdu vlevo, uvidíme si zvládnu nějaký mort play pořádné. Počkej, jdeme krásně dát gačítku. Oh, já ne, počkej, mě došly náboje, super. Počkej, Grey. Kdyby jsi jako dal teleporty, OK, Row tady vypadá moc, není moc dobrý. Trochu blbý pick. No, asi špatný pick, wow, ty na, ne, co to bylo? Co to bylo za auto aim? Kámo, já doufám, že to vyhrajeme, zatím to nevypadá moc dobře, jako Mortis, tady jako musím se s ním naučit dobře, no, počkej, já tady to jenom odhodím a ksipl jsem zase. Kámo, ne, on tady vzali toho Ricka, no, tak tady to není moc dobré. Ho, ne, dobré, počkej, ne. OK, dobře, prohráli jsme první gol. Já doufám, že tohle challenge nebude moc jako fail, ty jo, a neprohráme tady spoustu her. Počkej, já vezmu kačítku, ona nic nedělá, ty jo. Co si já srandu, počkej, dáme, no, dobře, ty na nic, ale počkej, Crow to krásně zachraňuje. Ne, vy jste to nedali, ne. OK, dobře, tady to kombo vypadá jako není moc dobrý, no. OK, krása dá hypercharge, nice, ty jo, Crow to drtí. Krása, ty se tady portu, pojď, yes. Let's go, obrátili jsme to jedna jednička. OK, dobře, uvidíme, oni teďko zapnu asi tryhard mod. Já tady s Mortisem fakt jsem špatný. Já si tady vezmu míč a trošku to obejdu, krása, pojď tady skočit. Let's go, počkej, já jsem to chtěl přirát, no, já tady mají chyba, sorry, no. Já mám malo, že já strašně málo nápojí. Oni to obrací, OK, dobře, to není moc dobré. Ne, počkejte, já nechci, aby to obrátili, ne. OK, ta škoda, prohráli jsme první hru. OK, dobře, jdeme zkusit další kombičko, uvidíme, co nám Spinner vybere za barvičku. A OK, zatím to, já hlavně už nechci tady tu část, ne. Dobře, ještě, že to je o trošičku, je to hnědá barva. Hej, zatím nám to dává trošku tmavější jako barvičky, uvidíme, co vezmeme. Já se vezmu teďko Broka, jako Brok je takový hnědej a uvidíme, jako to vyberete vy. Hnědá. Tam blbej vyberá, všechno vysoký. Máš fakt všechno vysoký, ty budeš v mínusu. Sorry. No, ale já to vrátím, to je v pohodě. Jo, protože to je ranní rutina. Šlo by tohle? OK, dobře, je to Dynamic, jako zmínil si suský na taky byl trošku levnější, ale je to podle challenge samozřejmě. Jo, ty bereš perla, OK, nice. OK, dobře, hej, se zdraví, jestli tohle kombo za sebe dobrý a možná vymyslíme nejlepší kombíčko na Broboli, uvidíme z dnešní challenge. Počkej, jdeme tady nějaký damage, ale OK, zatím to vypadá v pohodě. Já mám hlavně na ničení zdi, počkej, já ti to přiraju. Ne, on mě, ne, já jsem chtěl dát gadget. Hej, OK, dobře, Pearl to zachrání, pojď to dát, yes. Let's go. Počkej, já tady aspoň dávám jako větší damage přes všechny, takže hezky. Hlavně, až by teď tady to nikdo neubránil, protože já tady hezky s ničím zeď. Já tady trošku přiraju, ne, očkej, Scooter zachraňuje. Let's go, dal jsem mu jeden damage. OK, dobře, já to ani nebudu tady krásně přidávat radši a máme tu první místo. Hej, to bylo dobré kombíčko, ne? Yeah. To je dobrý, OK. Mám tady Stardog, OK, rarka, tak to nic. Takže pojďme rovnou z toho nejlepšího kombíčka vybrat novou barvičku, uvidíme, doufám, že už tam bude nějaká více barvnější než tady ty jako předchozí. A OK, je to zajímavé.
zajímavá. Je to barva fialová, nice. Jakože brawlerů fialových je docela dost, jako je MZčka, tam možná, jako možná MZčka tam je dobrá. Jako mám ještě k tomu Wednesday skin. Koho teda vybíráte vy? Ok, zkusím tohle. A Michala, co bereš ty? Ok, dobře, koletko, ok, Hypercharge dobrý v pohodě. Zase uvidíme, jaká to bude kombíčko. Jako Cordillus je docela tady nablízko, se dává, jak to ty zahraješ, ty opytávala. No nevím. Já jsem tady MZčka, takže já bych to mohl vydimenžovat dobře, ale ok, zabili mě. Ok, Cordillus jako tady možná, jakože jediný to dobrý, tak jako můžeš se zachránit a dát někoho do dimenze, let's go, zabil jsem, když jako je v dimenzi. Ok, dobře, já tady jdu dopředu, ale počkej, já tady můžu jen tak sám, tady spajky, no. Ne, počkej, já, ne, ok, tak to není dobrý. Ok, krása, přežil jsem. Ne, prosím, ok, ještě, že jsem trefil. O, jako on si vážně, ale on myslí, že je neviditelný. A ne, zabili mě. Ok, Cordillus je teda v nové dimenzi. Ok, já si nevidím, že tam bojuješ s Bibinou, ok, tady seš krása, já tě ustřelím, ok, krása, počkej, tady někdo se bojuje, let's go, ne, počkej, já jsem nezal ten míč, sorry, beru už míč, beru míč, prosím, ať to zachráním, ona mě ustřelí, já stopnu, ne, počkej, ona mě, ok, já teďko vezmu ten míč, pojď, ne, hej, to bylo tak close, jsem dal gače, to si děláš srandu, ne, nevadí, počkej, jdeme tady, ok, ne, oni vzali ten míč, krása, dám tady ultinu, ok, krása, nemůžu se k nám dostat, yes, počkej, ona ještě nové dimenzi, pojď, Michale, to dá, let's go, máme tu gol další, počkej, a tady krása, dávám jako větší damage tady ním, ale ok, tady já ultinu. Musím to teďko ujíbat a ok, ne, tak ke mně, vážně jdeš ke mně, ale ok, je tam nic někde vepředu, nevím vůbec, co se s ní děje. Ok, yes, kámo, Michal to zahránil, nice. Hej, tak další víra, tak dobrý, tak tohle kombo bylo docela dobrý. No ale pojďme vybírat další barvičku, uvidíme, co teďko bude za barvu a ok, dobře, teďko tu bude ok, červená. Počkej, ještě trošku, ok, dobře, ne, je to červená konec. Červená, ok, se zrovna něco vybereme, ok, Pemka by tady mohla být dobrá, jako vezmu Pemku. Aspoň vás můžu dobře healovat. No, tady je taky červená. Ok, ta je červená. Jo, ta je červená. Ty vyjdou těch Brawl Pass skinů, že oni nějaké více těch color, tak jako máš více barev, no. Ale ty vzal Mr. P, jo? Já mám na malým ranku, jenom něco jiného. Jakože upřímně, já moc Mr. P nemám rád, ale jako nevím, já nevím, já s ním možná jenom neumím. Ok, máme tady házeček Groma, ok, uvidíme, jak to teda půjde. Trošku mi líto toho PMG, která je skoro na 25. ranku a doufám, že to je z minusu, jo. Takže pojďme do další hry, tady to vypadá na to, co asi triardi, který si tady asi jako společně volají. Kam já se docela bojím, ok. Ale tak pojďme se soustředit maximálně, tady někdo má Thor Bibinu. Ok, dobře, já tady aspoň já mám damage, já doufám, že vám můžu vám trošku vílovat. Já tady někomu přitíraju, ok, já mám tady trošku vílu. Ne, ok, Karl jde dopředu, vytávali tady krásně sem. Je tady nová brawlerka, takže ta je docela open a brawlballu, ok, ne, ona mi dává damage, ne. Já nemůžu vůbec mířit tady, ok, já tady dám healy, let's go. A tady trošku healeme, ale Melody tady docela bude dobrá, ok, krása, damage a ona jde dopředu. Kámo, ona má ještě do konce gaže, tady to je hodně OP, počkej, já vám jdu k vám, ať vás healuju. Počkej, ne, ok, krása, healuju vás. Ne, počkej, já mám tady ještě dám healy přes gadget, tady zabili Groma. Hej, ta Melody, ta musí být tak dobrá. Ok, krásáš, on dal hypercharge, vytával, pojď dorazit posledního, ne, ona tady dává. Hej, já nevím, jak mám dát, protože ona má zase tu gadget strašnou otravnou, krása. Hej, ona mě zase odhodí, ne, ok, dám, ok, přidal jsem jí to, hej. Kam, let's go, krása, zabil jsem jí teďko, pojď, přiraj. Učko házím, ne, počkej, dá ultinu, ne, super, no, zabili nás oba. Nevadí, pojď, ok, super gadget, jo. Úžasné gadget, jo. Zatím to vypadá na pinavě, ale teď už nás tady vzali oni dva, počkej, já bych to tady chtěl zachránit, ok, krása, na oni, fuj, tyjo, ok, dobře, oni tady dávají dopředu, krása, šelinka zabila, ne, oni jdou dopředu, až ti se lakače, to si já sadu, ok, krása, zachránil jsem to, let's go, počkej, co to bylo, ale zachránil jsem to, počkej, dám tady dopředu, yes, kam opětám, ale pojď to rozdrtit, přirávám, pojď, yes, oh yeah, krása, ok, dobře, uvidíme, jak tady vyplusujeme, už máme poslední 11 sekund, pojďme to aspoň vydržet, míč, počkej, já vám tady dám healy, ať to tady healujeme, ok, krása. Ne, počkej. Ne, dobře, zachraňujte. Krása. Aspoň vám dáme healy, jinak byste to prodávali poslední sekunda a yes. Hej, kámo, tak to bylo dobré kombo, tak to mě bavilo. Ok, jdeme vylosovat poslední barvu v dnešním videu. Uvidíme, co teď dá se za barvičku. A yes, kámo, je to teda jenom teď oranžová. Ale ok, oranžovou jako nevím vůbec, kou bych vzal ty oranžové. Je docela málo brawlerů, který jsou jen tak oranžový. Třeba Ember, jako by možná tam může být dobrá. Jako. Já vezmu teda tu Ember, jo. Teď peskinu, já mám samozřejmě tu Frozen, jo. Já už asi nechtěl, ale toho vezmu. Yes, Artio. A ještě když tak Larry a Lori je ten... Larry a Lauri, no? Jo. Ok, krása, jo, to je takový oranžový, dobré, to je hezký kombo. Ok, uvidíme, jak se máme dařit, to je strašně divné vždycky, jak máme pěstnou barvu a všichni si říkají... Co to mají za kombo? Ale já nevím, jestli tady bude dobrá Ember, ale já tady trošku podmiču, super, no. Ale ok, Artie to zachraňuje, prosím. Ne, on nám dál ty ruky. Ok, jako Sprout tady bude docela OP, protože on tady může bránit si ty krásně, no, tak to si jasně, počkej, dáme tady aspoň kačet pod sebe, krása, nevím, jestli to dálo vůbec ty mi. Ale ok, Artie tady zachraňuje, pojďte, oni už mají málo místa, já nevím, jestli co se tam děje, ale yes!
krása, dali jsme góla. Let's go, kámo, zatím máme docela dobrý komičko, vidíme, jak se mi daří dále. Já tady zatím mám ultinu, ať jako jsem tady otravnější a nikdo tady nebude chodit. Ne, okej, ta ultinu se špatně využil. No, okej, krása, počkej, dáme to a vystřelíme. O, počkej, nevystřelilo to. Okej, dobře, já musím tady obejít a okej, krása, počkej, dám to Larry a Laurie. Ne, okej, ne, nevím, jak se tam děje, ale okej, krása. Dobrý, zabili nás. Okej, Artis, škoda, že to nedal. Počkej, počkej, on nás se posouvá, to není dobrý. Vidíte, jak je OP tady ta nová parolerka. Ne, počkej, počkej, ne, dobrý. Fuj, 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 fuj. Ne, no. To si až sandu, jedna, jedna. Já tady aspoň trošku dám ultinu, krásné. Jo, krása, dal tu ultinu. Je ta RTL sám musí být složitý, ne? Ty musíš strašně špatně mířit. Ale tohle nevypadá moc dobře. Počkej, počkej, dám to trošku sem. OK, krása, já jsem přihrál Mikovi, sorry. On má stejně malou náboj, takže to docela výhodný bylo. A počkej, já tady... Ne, zabil mě Sprout. Jo, já nevím, co mám dělat, jo, OK. Já se docela bojím, jak to tady dopadne. Hej, ten Miko je zase furt OP. OK, dobře, on se dává hypercharge. Hej, ten Sprout, ty si nás dělá troll. To je tak OP ten Sprout tady. Počkej, on tady schází, on ještě dá stůl. No tak to není dobrý, kámo. Já tady maximálně dám ultinu, dám aspoň pás a spálím. No, jakoby Larry, a to je docela OP, kámo, Melody. OK, dobře, škoda, škoda, mohli jsme to vyhrát. Ale myslím si, že jsme v tohle videu nahodili spoustu dobrých kombíček. No a to je všechno pro dnešní barva challenge Brawl Stars. Pokud se ti dnešní video líbilo, budu dát za like, tak je odběr se zvučkem, který jdou žádná další šilnosti Brawl Stars. Vážeho tady je, to vážně zdarma. A jo, měj se krásně a u dalšího videjka. Čus. Čus, čus. Jo, čau.